Tak ahojte, toto je asi 30. požehnanie, ktoré natáčam, neviem, či je posledné, ale nejde o to, či bude dosť dobré. A pritom, ako som si pozeral tie videá, ktoré som nahral, tie požehnania, som ale videl muža, ktorý je unavený, ktorý je smutný, ktorému sa nechce, ktorý neotvorí ústa, ktorý sa neusmeje a tak ďalej. A mal som pripravené požehnanie pre moje mesto, ktoré je Banská Bystrica. A ja ho vyslovím a žehnám Banskej Bystrici, aby tu boli zmenené vzťahy a atmosféra na Božie. Žehnám, aby to, na čo sme si v Bystrici zvykli v zboroch, aj v spoločenskom živote, aby sme z toho činili pokánie. A aby z toho pokánia povstalo také ovocie, že neveriaci budú vidieť, že tu je Boh prítomný a že On je láska a že ich miluje. Toto žehnám Banskej Bystrici a žehnám, aby keď nebeský Otec sa na nás pozrie, tak uvidí svojho syna Pána Ježiša Krista a povie, môj syn vo vás je veľmi vyvýšený, zvelebený a úspešný náramne. Ale čo chcem naozaj žehnať o tom, čo som hovoril na začiatku, o tom smutnom chlapovi, alebo možno aj ty si smutná žena alebo muž, tak som vnímal, že Boh do nás vložil prameň živej vody, ktorý bude vylievaný cez nás, ktorý bude prúdiť cez našu tvár, ktorý sa bude zračiť na našej tvári, ako píše Pavol. A ja tak v mene Ježiš žehnám a povolávam radosť do našich tvári, do našich očí, do nášho ducha, aby ktokoľvek sa s nami stretne alebo si pozrie video, tak bude dotknutý nadprirodzenou radosťou, ktorú Boh do nás vložil a ktorá má byť uvoľnená. Toto nám všetkým žehnám. Já žehnám lidem ruské národnosti, kteří žijí v České republice, a já vám žehnám, aby se vám dobře vedlo, aby se dařilo vašim rodinám, vašim dětem, vašim podnikání, abyste byli v bezpečí a abyste měli spoustu dobrých nápadů. Žehnám vám a také rozpoznáním Božího povolání na vašich životech, na vaší zemi. A žehnám vám, abyste poznali a uvědomili si krásu vaší země a vašich lidí a aby se vaše srdce rozpomnělo na to, jakým požehnáním jste pro Evropu i pro Asii. Žehnám Podřibsku, aby celý tento region byl proměněný vírou Ježíše Krista a vzájemnou láskou. Nachádzame sa v Brne, sme na Špilkerku a chceme tak spoločne tu aj s Mirkom žehnať mestu Brnu. Tak Ježiš, prosíme ťa, aby si prišiel, aby si navštívil toto mesto, aby tvoja prítomnosť počinula na tomto meste, na ľuďoch, ktorí sa tu nachádzajú, ktorí tu študujú, ktorí tu pracujú. Ďakujeme ti za toto mesto, za nemocnice, za primátorku, za ľudí, ktorí rozhodujú o vedení v tomto meste. Ďakujeme ti za inštitúcie, ktoré sa tu nachádzajú a prosíme, aby si požehnal toto mesto. V mene Ježiš, amen. Amen. Aby si nám dal to Boží srdce, to Boží veliké srdce, aby jsme mohli milovat naše děti, naše vnoučata. A prosím, aby si uzdravil všechny vztahy, všechny rodiny, kde to není v pořádku. Tak my prosíme o to, aby tvůj duch vanul do těch rodin, aby tam přišlo uzdravení, obnovení. Aby tvoje láska, Pane, propojovala všechny lidi a žehnám všem babičkám v našem městě, kraji i národě. A prosím, dej jim velikou trpělivost, velikou lásku, ať jsou babičkami, který dokážou milovat, který dokážou být trpěliví, který dokážou být laskaví. My prosíme, Pane, aby jsme neměli tu lidskou, ale tu Boží lásku, která je vylita do našich srdcí, aby jsme denně čerpali od tebe ten pokoj, radost a odpočinutí, aby jsme chodili k tobě pro tu živou vodu. Jmenuji se Terka a jsem z Českých Budějovic. Chtěla bych požehnat vám všem, kteří se věnujete dětem a jste hodně času s nimi. Žehnám vám dostatkem moudrosti, radosti a pokory. Také chci žehnat všem, kteří máte na srdci přírodu. Toužíte žít tak, aby se dařilo dobře nejenom lidem, ale všemu stvoření kolem vás. Vám žehnám pokojem, porozuměním a štědrostí. Dál bych ráda požehnala vám, kteří chcete nést druhé modlitbou, kteří se přimlouváte za druhé. Žehnám vám vytrvalostí, vírou a trpělivostí.
A ještě bych ráda požehnala vám všem, kteří jste prožívali nebo prožíváte pocit, že důležití lidé vašeho života vás opouští. Vám žehnám vědomím stále Boží přítomnosti, péče a poznáváním jeho otcovského a mateřského srdce. Žehnám všem obyvatelům Českých Budějovic ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Tak já žehnám všetkým našim starým rodičům a príbuzným z našich rodín, aby sa mohlo do ich životov vylieť požehnanie, aby sa mohol do ich životov vylieť Tvoj život, Pane, život v hojnosti, v plnosti, v tom, čo Ty si pre nás vydobil. A žehnám im spasenie, milosť, aby sa rozhojnila v ich životoch, našich blízkych, v našich rodinách. Amen. Žehnám městu Jindřichův Hradec, žehnám všem místním obyvatelům, žehnám dospělým, žehnám dětem, žehnám ulicím, žehnám domům, ať Boží požehnání mocně se stoupí na toto místo, ať zde je místo uctívání oslavy našeho Pána. Amen. Před více než 30 lety nás Bůh přestěhoval do tohoto města Litvínov. Proto jsem se postavil před radnici, protože toužím ve jménu Pána Ježíše žehnat starostce a všem radním, aby byli smělí a odvážní stát proti jakémukoliv zlu, aby hájili spravedlnost a právo. Jsme za ně velice vděční. Také ve jménu Pána Ježíše ale žehnám veškeré mladé generaci, která žije v tomto městě, a toužím potom, aby z nich vyrostly zdravé a krásné osobnosti, které budou také hájit prostě právo a spravedlnost a nebudou utíkat do velkoměst, ale zůstanou zde, aby byli ku prospěchu našeho města. A také je tu poměrně velká romská komunita. A proto velice toužím po tom, aby Bůh je svým slovem a svojí milostí proměňoval. A protože jsou tady také i jiné církevní nebo církve, tak žehnám i jim, aby prospívali a prohlubovali se v poznání Pána Ježíše. Aby vyšel tvé svaté mocné jméno nad tímto městem, haleluja. Promlouváme zde tvou vůli, svazujeme jakoukoliv lež v tomto městě, haleluja. A promlouváme svobodu, život, hojnost, radost, pokoj, haleluja, ve jménu mocného Pána Ježíše Krista, haleluja. Žehnáme každému člověku z tohoto města, haleluja. A promlouváme ve jménu Ježíše Krista, haleluja, měkká srdce, citlivá srdce, haleluja, na mocného svatého ducha, haleluja, amen. Haleluja.